Ahoj, já jsem Kristus Sezen a tohle je video a zbytoš 4. A prosím ještě dřív, než začneme, mi napište do komentářů nějaký nápady na videa, protože já nevím, co mám začít. Takže začneme nejdřív na Facebooku, tam mi poslala jedna, ani tam mi kšala, jedna poslala otázky na můj pravej. Ale jestli mi chcete poslat také otázky z Facebooku, tak vám dám můj Facebook, bytoš 30, a ještě vám tam dám ask, kdybyste nám hodili i na ask. Takže začneme Facebookem a potom se přepel na nás. Takže, proč točíš na YouTube? To je, že jsem, když jsem byl menší, tak jsem vlastně dělal si s kámošem srandu, nebo prdel, že točím Minecraft. A on furt nech to, a teď jak jsem začal, tak jsem si řekl, zkusím to. No a zatím to mám docela úspěch, než si to zakřiknu, ale díky vám, ano, vy, co na to koukáte zrovna, díky vám, 32 odběratelím, si myslím, že mi to zatím jde. Druhá otázka. Umíš angličtinu? Neumím anglicky. Neumím anglicky, německy a skoro ani česky. Fakt se omlouvám, ale já jsem dysgrafik. Fakt, že jsem byl aspoň poznal, aspoň moje třída. Za třetí, kdyby jsi měl mít na výběr mezi životem bez televize a životem bez domova, co bys si vybral? Vybral bych si život bez televize, protože život bez domova, to bych se nedokázal představit. Bez televize v pohodě. Za čtvrté, jíš maso? Ano, jím maso, já jsem všežravec, já jím všechno. Za páté, máš holku? Nemám holku. Nemám prostě holku. No. Co je tak hnusné, že mě někdo nechce? Jaký i se píše ve slově přemýšlím? Tak to určitě řeknu blbě, protože já a čeština, nebo já a měkký a tvrdý i, to nejde, ale já myslím, že tam je tvrdý i. Takže to byly všechny z Ásku, teda z Ásku, z Facebooku, děkuji vám. A teď tady máme dvě poslední z Ásku. Chtěl by ses raději vždycky smát jako první nebo poslední? Chtěl by ses se smát jako poslední, protože aspoň budu vědět, čemu se můžu smát. Kolik zemí se na světě považuje za nejkrásnější? Já hodně zemí považuji na nejkrásnější. Zrovna Tunis mě zklamal, protože jsem byl v Tunisu, no, možná nevím. Tak jsem tam byl a byl tam hrozný nepořádek, jsem si myslel, že Tunis bude krásný. Kvůli teroristům, kvůli tím čurákům, omlouvám se, terorismu. Teď do Tunisu nejeden ten rok, doufám, že půjdeme někam, kde nejsou, ale já chci prostě teď na rok na dovolenou. Takže to byl celý ask, důvodně, že se vám tohle video líbilo, napište mi teda do komentářů, jaké videa byste chtěli zase vidět a ahoj.